Srdečně vás vítáme. Tento tutoriál vytvořil Gregor Šruk z eduweb.pl a je věnovaný hezké aplikaci Corel Painter Lite. Jedná se o program, který vám umožní začít rychle vytvářet velmi zajímavá digitální arci díla. Naším hlavním nástrojem pro práci v Painter Lite bude samozřejmě tablet Wacom Intuos. Já budu konkrétně používat verzi Intuos Pen & Touch ve velikosti S. To znamená, že mám k dispozici pero a dotykovou plochu, které mi pomohou pracovat se systémem a aplikacemi. Chci vám ukázat Corel Painter Lite od základu a následně přejdeme i ke složitějším technikám práce s programem. Zároveň vám ukážu několik vychytávek, které využijete nejen v Corel Painter Lite, ale také v jiných grafických aplikacích. První věc, kterou je potřeba udělat, je skonfigurovat pero v případě, že jste si právě nainstalovali tablet Wacom na svůj počítač. Navrhuji, abyste si právě teď otevřeli okno preferencí, tedy okno Wacom Tablet Properties. V této aplikaci můžete v několika intuitivních záložkách nastavit základní funkce vašeho tabletu. Je to první místo, kam se vydám po nainstalování nového tabletu a obvykle nejdřív začnu záložkou Mapping. Zde je možné nastavit dva režimy. Většina uživatelů využívá režim Pen, který mapuje plochu monitoru přímo na tablet v takzvaném absolutním pozicování. Já jsem však zvyklý na režim Mouse. První nastavení, které upravuji, je právě tato funkce, tedy relativní pozicovátko. V praxi to znamená, že i když oddálím pero a najedu na jiné místo tabletu, kurzor myši i nadále zůstává na tom samém místě. Pokud jde o moje nastavení Mouse Acceleration, snižuji výchozí nastavení o jeden stupínek. Naopak zvyšuji Mouse Speed, nadejme tomu na 7. nebo 8. úroveň zleva. Je to samozřejmě velmi individuální otázka a myslím si, že je to první věc, kterou budete chtít nastavit. Následující, také důležité nastavení, se týká nastavení pera. Pokud používáte stylus, budete si chtít nastavit funkce bočního dvojtlačítka, tedy horního a dolního tlačítka. Tyto funkce já přenastavuji. Horní tlačítko nastavím na dvojklik, tedy double click, a pomocí tohoto tlačítka otevírám aplikace anebo procházím složky v počítači. Dolní tlačítko nastavuji jako pravé tlačítko myši, z menu tady zvolím right click. Díky tomu mám po ruce kontextové menu. A to je vlastně vše, co jsem vám chtěl ukázat z těchto základních nastavení. Doporučuji ale, abyste si prošli také další záložky, soustředili se na standard gestures, funkce dotyku, pokud máte tablet s možností ovládání dotykem. Pokud nikoliv, můžete teď už nastavení zavřít, protože se automaticky uložila a můžeme přejít k práci s aplikací Corel Painter Lite. Ještě než tak uděláme, chtěl bych vám ukázat ještě jedno zajímavé místo, které podle mého názoru stojí za pozornost. Je to místo na stránkách Wacom, na kterých můžete najít informace a zajímavé příklady nastavení tabletů, který vlastníte. Dobrou stránku je také Wacom Gallery, čili gallery.wacom.com. Zde můžete najít množství zajímavých nápadů a inspiraci, najdete zde práce, které byly vytvořeny s pomocí tabletů Wacom. Mnoho těchto prací bylo vytvořeno v programu Corel Painter nebo Corel Painter Lite. Jak sami vidíte, v těchto aplikacích je možné vytvořit celou řadu zajímavých věcí. Pokud jde o samotnou stránku Corel, i zde se dočtete o Painteru a také zde naleznete práce, které byly vytvořeny v aplikaci, konkrétně ve verzi X3. My máme k dispozici verzi Lite. Ale abych to příliš nezdržoval, pojďme se podívat do samotné aplikace Corel Painter Lite. První věcí, která se objeví po spuštění aplikace, je takzvaná úvodní obrazovka. Úvodní obrazovka se zobrazí vždy po spuštění, ale můžeme ji vypnout odkliknutím tohoto checkboxu a už se nikdy znovu nezobrazí. Podle mě je to ale docela užitečné okno, protože umožňuje velmi rychle otevírat dokumenty, se kterými jsme dříve pracovali, anebo vytvořit nový dokument, anebo otevřít dokument, který máme uložený na přenosném disku. Umožňuje také podívat se na online školení, anebo si prohlídnout obrázky, které byly vytvořené s použitím této aplikace Corel Painter Lite. Vidíte, že je možné vytvořit opravdu úžasné věci, namalovat velmi zajímavé obrazy. Máme tady i informace o autorovi, takže pokud se vám jeho práce líbí, můžete se vydat na jeho stránky kliknutím na odkaz a prohlédnout si další autorovy práce.
Doporučuji vám prohlédnout si hodně prací, hodně skicovat i s pomocí tabletu, abyste si zvykli na toto schéma práce a abyste získali zkušenosti v digitální kresbě. Corel Painter Lite je proto výborným nástrojem. Pro vytvoření nového dokumentu stačí v sekci Create kliknout na Create a New Image a začínáte s novým čistým dokumentem. Na tomto místě můžete změnit název dokumentu. Co je ale důležitější, můžeme měnit jeho rozměr, výšku a šířku a také rozlišení obrazu. Pokud jde o preset, je to velice šikovná funkce, protože umožňuje vytváření vlastních předvoleb, tedy sestav funkcí níže, které v budoucnu můžete velice rychle využít. Například, pokud budete chtít nastavit preset na velikost papíru A4, zvolte centimetry a vložte odpovídající rozměry, vyberte požadované rozlišení. Pokud vytváříte dílo pro tisk, doporučuji zvolit hodnotu 300 pixelů na inč, protože v takovém rozlišení tisknou všechny standardní tiskárny. A tedy s použitím jednotek jako centimetry nebo palce budete moci vybrat správnou hodnotu rozlišení. Naopak, pokud využijete nastavení pixelů, tak v tomto nastavení hodnota rozlišení nemá příliš velký význam, pokud nebudete chtít vytisknout svoji práci. Je lepší začít od trochu větších rozměrů, i když budete tvořit jen pro zobrazení na monitoru v pixlech. Je lepší dát jich o trochu více a potom třeba zmenšit obrázek, protože opačný postup, tedy zvětšování, se odrazí na kvalitě výsledného obrázku. Zároveň to určitě moc nepřehánějte. Při rozumné velikosti bude počítač pracovat rychleji, než kdyby byly nastavené velké rozměry obrázku. V našem případě tedy začneme u rozměru 1200x800 pixelů a tak, jak jsem říkal, teď nemá hodnota resolution příliš velký význam. Můžeme vybrat barvu, texturu a rovněž papír, na kterém budeme kreslit, ale to vše si upravíme později. Můžu toto nastavení uložit jako vlastní preset a napišme si sem název vlastní a klikneme na Save. A teď pokaždé, když se vrátím do programu Corel Painter Lite, budu si moci zvolit tento preset a využít jeho nastavení. OK, a teď už můžeme začít pracovat. Začali jsme v režimu oken, takže můžeme otevřít několik oken, minimalizovat je nebo je maximalizovat. Můžeme také přejít do režimu full screen. A rovnou bych chtěl upozornit na nastavení, tedy záložky Edit a preference. Tady nalezneme několik velmi důležitých nastavení programu. Mezi jinými můžeme v sekci Interface vybrat to požadované zobrazení, tedy jestli budeme pracovat v režimu Window nebo Full Screen. Pokud byste chtěli kdykoliv v budoucnu pracovat v celoobrazovkovém režimu v plném náhledu, je možné tento režim zapnout zde. Pokud budete chtít během práce změnit nastavení, které jste provedli při vytvoření nového souboru, můžete to provést zde. Takže vše, co jste zvolili při vytvoření souboru, je možné změnit i později, ale samozřejmě je dobré se zamyslet nad správným nastavením již při tvorbě nového souboru. Tím končí tato lekce. Naučili jsme se vytvořit nový soubor v aplikaci Corel Painter Lite. V následující lekci začneme poodhalovat zajímavé nástroje této aplikace.